Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Je to uvítací video a jenom vám tady řeknu pár informací. Fajn, budeme se tvářit, že je to logo YouTube. Jo, nepovedlo se mi to, ale nemám vůbec čas teďkon. A chci říct jenom, že bych chtěla vydávat videa každý den. Asi ale v úterý to nevyjde. Protože já mám v úterý do 4 ve škole a ještě mám dramaťák. Takže se vrátím domů tak v 6. A potom my máme hned ve středu dějepis a většinou z něho píšeme a máme se naučit 4 látky a tak. Ale to je jedno, takže bych to asi nestíhala. A já vás teda vítám na mém kanále. Dneska by mělo ještě vyjít jedno video, možná dvě, jak se povede. A tak zatím ahoj. Doufám, že se někomu zalíbím.